Londýn poslední tři týdny před halloweenským termínem Brexitu. Co si myslíte o té dohodě, kterou vyjednal Boris Johnson? It's a disaster. To je katastrofa. Já doufám, že se zůstane v Evropské unii. Chtěla bych se vrátit do Řecka a to bych potom vlastně pořádně nemohl, kdyby se odešlo. Bude to mít vliv na mě a i na mého psa. Totiž budu potřebovat pro něj pas. No a vy teďko nepotřebujete pasport pro zvířata? No ne, teď je to jednoduchý získat vlastně pas pro to zvíře, ale potom by to mělo být vlastně těžký, když nebudou u funy. A navíc nebudu vlastně schopen získat svoji penzi, když se vrátím do Řecka, protože když bude Británie už vlastně pryč z Evropské unie. Já doufám, že se nám podaří Brexit zastavit. Takže myslíte, že by tady bude druhá referendum? To je něco, v co já doufám. Jak vidíte, hodně lidí, kteří tady jsou dnes, tak doufají, že Britové budou mít druhou volbu.